Bystřici. Honzíku, Továrnu, mám o tebe starost. Na ohýbaný nábytek. Víš, kolik mám práce s domem a zahradou? Prý ve škole vyrušuješ a děláš hlouposti. A co tam děláš pod tou lavicí? Někdy si říkám, co z tebe bude. Vím, že to ve škole nemáš lehký. Možná proto radši lítáš venku a neučíš se. Ale i když nikdy doopravdy moc zlobíš, přesto vím, že jsi ten nejšikovnější kluk na světě. Podpořte děti v tom, co opravdu umí.